Ahoj lidi, vítejte u dalšího Assassin's Creedu. Minule se mi moc nedařilo, měl jsem se dobít do té pevnosti, zabít tam jednoho týpka. Asi na dvakrát jsem to pěkně zvodal, tak teď to pustím znova. Chtěl bych se spavnout přímo tady, a mám společně tady armádku malou. Tak snad se mi to teď povede trošku víc. Andiamo. Chci nakoupit něco, ale... Tak. Jo, já mám všechno to. Okay. Tak nic. No, jasně. V pohodě. Tak, jdeme na ně. Takže pokud si dobře pamatuju... Tak tohle patří sem. Tohle patří sem. A já potřebuji někam sem, tady nás jasně. Tohle můžeme sejmout. Takhle na výšku. Asi tak. Další. Potřebujeme tady trošku pročistit. Další. Ty jo, přímo do zbroje, jo. Jsi frajer, ty jo. Halo, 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 halo. Kladivem do hlavy mě moc nemlaňuje. Ty vole, já mám armádu ty na dvě věci. No, teď mi fanděte, ty vole. On mě tady mlátí kladivem, ty vole, vy na mě čumíte, ty vole. Který máte v ruce, ty že by... Já jsem si asi vybral pomocníky. Pardon. Bum. Bum. Hele. Co vy tady? Se s ním nějak popletete. Já si vás najmu. Třeba budete bojovat trošku líp. Tak. Ty si chceš hrát? Hele, a kde mám teď vás bandu, tyhle? Najednou ty se nikdo nehlásí, co? Že byste tady mohl třeba prát. Nedělej to. Tady, tady. Pojďte. Co? What the fuck, co to? Jsem je nějak začaroval, nebo já nevím, že... Oni se ani nehnou. OK, tak já si to vyřídím s nima sám, no. V pohodě. Pomáhat mi vůbec nemusíte. Jako by se nic nedělo. Štronzo? Jo, teď budete fandit, co? No, teď se ještě rozběhnete, ne? No, to víš, že jo. Bože, to jsou pomocníci. Vůbec si mě nevšímej. To víš, že jo. No, tak já nevím teda.
Kill the bastard. Já bych všechno práci dělal, já ne. Vy aspoň byli užiteční, tě. Men, prepare yourselves. The assassin has arrived. I need to find a way to open the gates. Takže tady je jedna patrola. Druhá patrola. Okay. A když budu tady takhle, tak si mě všimnou, ne? Nevšimnou. Hlavně nenápadně, počkáme, až teď přijdou znova. Zkusíme je pobít, co? Kde pak jste? Kde pak jste? Good. To by byla jedna strana. To samý bych potřeboval udělat asi tady. A tady to bude trošku asi horší, co? Kvůli tamhle z té patrole. A tamhle s tím nahoře. Tak to vezmeme nejdřív tady horem. Tam vím, že mi to šlo. Tam jde zabít ty dva na tom ochozu. Jo, a ještě se tam prochází jeden takhle. Ajajaj, možná budu potřebovat nejdřív zabít toho jednoho. Kam až chodí? I warned you to stay away, assassin. You should have listened. What? I found him. Okay. To by šlo. Tady na té střeše. Ne, dolů nepadej, blbče. Pěkně tady vysí za nohu. OK, teď co dál? Co dál? Tady už nechodí. Co tady ta malá skupinka? Malá skupinka jde někam až dozadu, ne? Ještě jak tam visí chudák za tu nohu. Počkej, to bylo i ten... ne. OK. Já jsem myslel, že by to mohl být. Teď tady mám tři skupiny, které se tady takhle točejí. Já je potřebuju prostě nějaké, že jsem... čtyři skupiny. Potřebujeme tady na tu jednu přepadnout. Like the look of that.
lepší. O jednu skupinku míň. Co tady? Co? To by šlo? Se otáčí hrozně málo a ta třetí tam prostě nejde. Potřebuji je nějak odlákat nebo já nevím. Jako tady toho ňoumu, toho zabiju asi hned, ale co s tím zbytkem? Jo, strážný už jde. A máme zase potom po inkognitu. Singing the same song. Right, and where he now? If you think the humor of Chenery will scare me? So there won't be enough of you. They should. Shall I send your remains to that ubriacone, Mario? What's the point? There won't be anything left for you to recognize. It's quite a plan you have. Spouting nonsense while you send these other men to die. I am a reasonable man. What say you? Come back now, and I'll call off my men. Sorry, friend. You are on my list. Your fate is sealed. Tear him limb from limb. Let us paint the walls with his blood. Tělka, nevím, to já ho prostě normálně. That is no way to treat a guest. What is this? Guard! Where do you think you're going? No, máš to. Nevím, proč s tím tolik nadělají, ty, já teď ho můžu zabít úplně sám, na to nepotřebuji. He knows you come for him. Emerging only in darkness to meet with the others. That answers when. Now tell me where. La fede dovrebbe dare conforto. Non pena. Requiescat in pace. Gatey jsou úplně, tak dík, no ty jo, jsem tady povražil úplně všechny. Tebe. Myslím, že jsem vám kluci ujel. Nebo ne? Vy se fakt chcete prát? Já to zvládnu. Ha, mounted combat. A ještě to máme s takovýmhle akrobatickýma kouskama. Bing, bang, bing. Tak a kam půjdem dál?
Ezio, Ezio. Sam, jo? Ajajaj. No dobře. To jsem úplně nechtěl. Trum, jak tam ten meč zase? Rychleji! Není vůbec čas na to spěchat. Uhni mi se ty. Tady je nějaký glyf. Glyf. Dobrý den. Stráže. Měl bych se dostat na tu vyhlídku asi. To bude nejlepší. Nahoru. Hele, pírko. Když už jsme tady. Tak, není tady někdo? Nějaký strážnej, hnusnej, nečekanej. Sakra. Už mám moc peněz, tě, moc peněz. Bohatý, tě. Bohatý jír. No. Dobře, no. A teď co teda? Takže někde tady, za první tady bude někde glyf, což vůbec nevím, co to je, a ještě jsem žádný nenašel. Mohl bych konečně najít nějaký glyf. Tak, a teď tady máme. Jakože vy za mě budete bojovat, jo. At your service. No, dobře. Whoa. Let's go. Tak jdem. A nevím, kam chci jít vůbec. Trošku to obejdem. Počkejte tady. Já to zkusím nějak někam vyšplhat. Vyšplhat ale kudy? Co říká mapa? Mapa říká, že jsem úplně mimo. No dobře. Tak ale když už jsem tady, tak se tady porozlídnu po tom glyfu, ne? Přece tady nezůstanu jen tak bez glyfu. Stráže tu nejsou. Kde by mohl být takový glyf, tě? Glyf. Tak ti nevím. Na střeše asi nebude, co? No, může být ještě někde tady na začátku. Co? Tady? Spadni. Takhle jsem sice nemyslel, ale tak dobře. Hala, tady je nějaká truhla. To asi glyf nebude, ale tak dobře. Dveře, co? Nic. Obejdem to kolem dokola. Prostě ten glyf musíme najít. Zavřený. Tady se taky nedá vlíst.
Tady jaký ne, ale máme tady truhličku. Kůň tady běhá, tyhle, jak splašenej. Tady asi jediný místo, kde se dá vlíst, je tady dovnitř. A když se tady obejdu teda nějak... Ne. Tak třeba někam, že bych jakoby dovnitř zalezl. Co? Nic. Tady taky ne. Ty, jak kdyby ten glyf mohl být, takže tohle je jenom taková zahrada. Když vylezu ven, tak se tady zase neorientuju. Je strážný. Pardon. Musí být někde nahoře ten glyf. Jedině. Ale kde? Nebo jak tam hlavně vlezu? Na střeši, že by něco. Tady jsem ale byl? Tady prostě, že jo, leda, že bych lezl komínem někudy, ale to je fakt nevím kudy. Tady prostě, tady co to je? Connecting. There's one of the symbols. What does it mean? It must be there for a reason. Can you take a closer look? Hey, try using eagle vision. No, taky mě to napadlo. Wait, that's not possible. This can't be. Hold on, that's computer code. Let me compile it. Oh shit, it's an encrypted file. Upload it to my computer. I'm a master at decryption. Yeah, I can't. It's only compatible with the Animus itself. Upload it to Desmond then. I can't believe this. Hello, this is... They call me Subject 16. Listen, I don't have much time. There's something I have to show you. We have been lied to this whole time. Everything we know, everything we've been brought up to believe, it's wrong. Okay, I've uploaded the evidence, the file that proves it all. But I've split it into 20 pieces and locked each with a code. Can't be too careful. Queen Isabella. No, not her. What century is it? Never mind. I've hidden the code to the first file inside this program. Find it. Find them all. And along the way, you'll begin to see the truth. Takže vím, kulový. How did this get inside our Animus? Oh, the memory core. We transferred 16's memory data from Abstergo into the Animus 2.0. He must have hacked the machine when Vidic left him alone between sessions. Oh, hold on, wait a second. The signs on the walls in Abstergo, the ones written in blood, those were clues. He was telling us to look for them inside the Animus. No, moc nerozumím teda. What? Čky, hledáme core simulator, jabko, ne? Tak ještě jednou.
Tady máš jedno jabko, druhý jabko, třetí jabko. A víc nic? No, vidět, tenhle stále. Tak počkej. Tak ještě jednou pomalu v klídečku. Jak se zoomuju? Zoom. Tak moment. Myslím, že vím, co hledám. Hledám určitě tohle. Jo? Co tady? Ne, ty tam nepatříš. Ty tam taky nepatříš. Ty tam patříš, jabko. Ty tam nepatříš. Jabko, třetí, čtvrtá s něčím, co drží jabko, a tady pátá. Good. Jo, to je ono. Jasně, to je ten artefakt. Ha, 2, 4, 5, 6, 8, doufám, že si to nemusím pamatovat. A co jako? Aha, takže já musím ještě najít tyhle další, OK. Tak teď, asi takhle, mizíme. No dobře, no, tak teď se vydáme konečně zase tam, kam patříme. Tyhle, to jsem si zase dal. Pryč odsaď. Nezdržovat. Jaj. A jo. Silný řeči. Chcete se prát? Tak jo, tak pojďme se prát. Tomu jsem nerozuměl, ale to by se prostě nebude líbit, co ti teď provedu. Jeden, další. S Bohem. Ještě si vás prohledám, když už teda. Zdravý, nice. Výborně, aspoň nějaký kudly. Jsme ještě neskoušel tu... Co, toho mám zabít nebo s ním kecat? Asi spíš pokecat, co? Ah, there you are. Listen, we've found Stefano da Bagnone. Just follow this road and it'll bring you to the abbey where he's taken refuge. Wait, before you go, take these. Can use them to create a distraction. My thanks, friend. Takže kam mám jít? Dobře, no. Smoke bomb. OK. Takže někde tady je.
Dobrá, dobrá, dobrá. Mám se tvářit chvíli nenápadně. Je. Yeah. OK. Let us pray, brother. Pray? Pray for what? The Lord's protection. If you the Lord has any interest in our affairs, you've another thing coming. Now I will see who was right. Where is Jacopo? Where is Jacopo? Nothing to fear, I suppose. They meet in the shadow of the Roman gods. Ora sei libero dalla paura. Requiescat in pace. Papa. To je pohoda, co? OK. Tak, tohle to jsme zvládli. Sice to bylo takový trošku zvláštní, ale tak OK, OK. A pro dnešek toho asi zase necháme si to na příště. Půl hodinku máme určitě za sebou, takže díky za sledování a mějte se fajn.